Strana 35, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V obchodě dostali nové zboží zabalené v krabicích. Dostali 349 červených krabic. Aha, to jsou tyhle. 213 zelených a 152 modrých krabice s božím. No a co s tím? Já tady ty krabice vidím, jsou popsány. Aha, a to je možná asi kolik, jakou mají hmotnost, hmotnost, kolik váží. Takže modrá 5 kg, zelená 4 kg, červená 8 kg a podívám se na úlohu A. Kolik kilogramů vážily všechny červené krabice? Jo, takhle. Takže já si z toho udělám takový mini zápis. Jedna červená krabice, tam to trošku zkrátíme, Váží červená 8 kilogramů a teďka o nich přivezli 349, takže 349 červených krabic. No, takže to musím asi vynásobit, že jo? Tak, tady je krásné volné místo, 349... No, a jo, jedna váží 8, kg krát 8. Tak potrhneme a počítáme. Ze spoda nahoru nejdřív jednotky. 8 x 9 rovná se 72, dvojku napíšeme, sedmičku připočítáme k vyššímu řádu později. 8 x 4 rovná se 32 plus těch 7, teď je to později, 39, devítku napíšeme, trojku připočteme, 8 x 3, 24, plus 3, 27. Tak, takže těchto 349 červených krabic váží dohromady 200, 2000, pardon, 2790. 2 kilogramy. Tak, zkontroluju si, mám správně. No, a teďka, když tady koukám na to B, zelené krabice, C, modré krabice, tak to je něco podobného. To byste mohli zkusit. No, a potom všechny krabice dohromady. Tak fajn, na chvíli si přerušte video. Dopočítejte zelené krabice, dopočítejte modré krabice a potom te, tu celou dodávku spočítejte dohromady. Takže přerušujte a počítejte. Tak, a já si myslím, že je vypočítáno. Takže zelené krabice 213, zelených krabic, to jste vypočítali jako 213 x 4, 852. Mm -hmm. Kdo počítal i modré krabice? Takže tehdy bylo 152x5, čili tady je ta jedna vážila 5 kg, takže je 760. Mm -hmm. No a kdo jste se dostal poctivě k součtu všech krabic? Tak jste se dopočítal výsledku 4404. Tak, a teď by mě zajímalo: dali jste si to takhle vedle sebe a počítali jste to v pamětně, to byste byli teda frajeři. A nebo jste si to dali pěkně pod sebe? No, dobrý radši pod sebe. A možná, že jste to ani nedopočítali, ale kdo to dopočítal a má všechno dobře, tak já si myslím, že už umíte používat písemné násobení jednociferným činitelem a dokonce umíte i použít v pravý čas písemné sčítání.